15%, takže že mě máte, Počkej, že mě máte na tolik procent. Ty jsi fakt kráva. Honzo, zaměření ženský. Cože? Čím vyšší číslo, tím víc na chlapi, čím menší číslo, tak je bisexuálka. Já budu je u nás sex. Ne, to má Jali, to má Jali. A Vlasta má nekonečno. 91% jeho práce. Ali, každý má Ale já mám další to víno. Vycháme spolu víno. Já si to asi utočím. Doma se dělá něco. 79% to je jeho milenka. Lenka! Takže dobře. Ne, to není Lenka. Ale já jsem zjistila, že to je Alenka. Aha to. To nebyla Lenka. No a Léty, já jsem dlouhá. ale to nekonečno, vlastně by bylo co? Vlasta nevíš, že nemá trošku kanel. Zase všímej si všechno. Vlasta má nekonečno. Ležatá osmička. Já jsem to nepočítala, já nevím. Nekonečno, to nedělej, to je prostě život. Vlasta by měla ležet. Bylo možné jezdit dom, jako. Vlasta by měla ležet. 93. Moje hodnocení skončilo.